Čau, já vás zdravím u mého videa a tohle je video na hru Call of Duty Modern Warfare 2 a budeme pokračovat v další misi. Ale mise se jmenuje Takedown, den 4. a hrajeme za Garyho Roachem Sanderson a jedem právě v nějakým jeepu asi, s náma tady je voják, se ruskám. A asi jenom tamhle toho týpka zatknou. To jsou asi naši. Tak ten je dostřel a se asi skrčím. Tyhle oni mi zabili kámošem. Tak jdem po něm. Jdu po něm. Utíkej, Foriste, utíkej. Zastav tyhle, kámo. Nebo bych z té popelnice dělal ještě větší popelnici, tyhle. Dobrý, je po něm. U něho si jdou mučit, aby jim řekl nějaké tajné informace. A my jdem někam dál. Tyhle 200 metrů to je. Což to je celkem málo, ale asi tady bude hodně teroristů. Oh shit, to říkám. Pojďte mi tak jdem do nich. No pojď, dělej. Kokotka mě hodí granáty, vole. No to nebylo asi správný vejít k ním do baráku. Bez toho, abych přinesl něco na polštění. Jdem. Jsem myslel, že ho tam jako za tím oknem nevidím, jo, nebo co? Shit. Trochu lak. Za ty lagy se trochu omlouvám. A mě nějak nemluvne počítač. Přijďme do toho. Shit. Střílej ze zeleného. Ten udělal kotomanec, tyjo. A už bych měl si odsud vypadnout, tyjo, a co nejrychlejší. Se jich tady hemží, tyjo, čím dál tím víc. Shit. Dobrý, už můžu jít. Kulák. Bohužel toho psa budu muset zabít, protože ten hajzbal půjde po mně. Ty vole. Já chci se jim brokovnici. Hajzla, vole. OK, kámo, no. Pes. Pes je v Call of Duty nejhorší přítel člověka, protože ho chce zabít. No, tajná vražda. Tak to jestli to objedneme. Oh shit.
kombi, jak se s ním jak nebudu moc nějak srát, ty vole. No už, tak ten se už najíme. Jdem, bolí. Tak pojď. To jste nečekali, co? Tak je. Ty vole, bazukou po mně, hajzle dám. Ukaž, počkej, tady měl nějakou hustou zbraň, to je. Jo, tady. No tak radši... Asi... Desert Eagle proti bazuce asi nemá šanci, jako... Já se asi s ním ani netrefím, to jsem... Tak hoši, teď jdu do vás. Jdem do nich. Vezmeme si místo brokovnice. Tuhle snajperku. Určitě lepší taková. Oh shit, já už nebudu mít náboje. Tak já se mizím. Ty vole, no tak snajperkou já si určitě nesejmu. Tak já se vezmu AKčko. Dobrý den. Jo, tam je to hlavně nezabít, to už vím, to už jsem ponaučený, ale... A já musím ho pak to, musím o něho pak chytěj. Hajzo, já jsem se netrefil, ty vole. Ty vole, co to je? Střelec, co střelec, ty vole. Ty vole! Si do něj dělá prdel. Trochu lagy. Ještě, že to střílí aspoň tak rychle, ty vole. Tady jsem viděl nějakou pěknou zbraň, ty vole. Tamhle. Já už bych rád vyšel. Konečně jsem tě sejmul, ty hajzle. No já běžím přímo ke granátu. Ty vole, ty, jak trefený králík. Lítám tady jak potrefený králík. Dobrý. Ten je tuhej. Nesnaž se, kámo, je po tobě. Jo. Toho jsem chytil vlastně.
Dobrý, tak... jsem mu takhle se dolů. Tak už máme 2 vozíky. Dobrý. Zase po mě hajzlové pály bazukou. Ty vole. Já trefím. Já jsem si vyměnil. Jdem. Má ho hezky. Už si doběhal, kámo. Už si doběhal. No a tímhle asi končí i tahle mise a tím bude končit i naše video. Takže já se s vámi loučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte odběr. Pokud ne, dejte dislike. A pokud budete chtít vidět moje další videa, anebo i moje starší videa, tak dejte odběr a naschle dalšího. Čau.